Breso Conti, domovská galaxie planety Righo, sídla rebelů. Volám Ikarii MG, potvrďte příjem. Tady Ikarie MG, potvrzuji. Proč vám to tak trvá? Už za 2 dasty máme vstoupit do hyperprostoru. Měl jsem nějaké technické problémy. Pokud myslíte technické problémy s vaším spánkovým režimem, tak o těch jsem byla informována. Já za to nemůžu, poručíku, to ty houpavý pohyby lodi. Těsně to uspává. Jste úplně poslední, ještě nám zdržíte invazi. Potvrzuji ukotvení. Automatický pilot zapnut. Cíl, letadlová loď třídy Gyukusai, bude dosažena za 0,2 dasty. Poručíku, nechtěla byste si těch několik dastů hyperprostoru zpříjemnit skleničkou chlazené kezy? Ano, ráda, ale sama. Konečně jsme kompletní, pane admirále. Děkuji, poručíku. Hlášení všem lodím. Hovoří admirál Gasuro. Připravte se na přesun do hyperprostoru a následnou invazi na planetu Righo. Připojte mě na velitelství základního štítu. Baltime, jaký je stav ochranného štítu? Kapitán Baltim, příjem. Napětí kolísá, ale štít vydrží 16 až 17 dastů ze záložních baterií. Všichni připraveni? Dobře, spustíme to. Uzamknout výsadkové sekce. Invazní sekce budou uzamčeny. Tak chlapi, vlítnem na ty rebelský ksichty. Kdo přijde první, je největší srap. Invazní sekce uzamčeny. Spuste teleportér. Za 3, 2, 1. Generátor aktivován. Kapitáne, štít je nestabilní. Teleportér ho vyčerpává víc, než jsme si mysleli. Přesuňte do štítu energii ze zbraňového systému. Musíme ho udržet za každou cenu. Rozkaz, kapitáne. Všude klid. Připravte se. Harpo? Náš drak si jde pro princeznu. A máme kontakt s drakem, drone? Signál ještě nebyl zaměřen, pane. Vypněte si tu šílenost, drone. Ve vesmíru má být ticho. Co je sakra s tím signálem? Signál zaměřen, šílenost potlačen. Vyčkejte na další rozkazy. Pane? Pane, Slyším. do doku se vrací náš průzkumník. Počítač hlásí problém s vysílačkou. Zřejmě prolétá meteorickým rojem. Přístupové kódy i číslo lodi jsou v pořádku.
Nechoď. Pusťte ji. Průzkumná korveta třídy CSA TEI ukotvena. Sken zahájen. Kapitáne, ta korveta je prázdná. Cože? Vědí o nás. Spusť to, drone. S radostí. Připravte se na útok. Do jednoho dastu na nás z nejbližší základny pošlou kolem 20 bezpilotních stíhaček. A možná i nějaké žoldáky. Více jim stav energie nedovolí. Velitelé letky, hlaste se. Dron příjem. Schovejte se mezi kusy vraku. Odrazíte první útok. Rozkaz, pane. ARPA příjem. Arpina letka poslouží nepřátelským stíhačům jako návnada. Vy mě nemáte rád, pane? Dron ti bude krýt záda. Já a Erdal se pokusíme zaměřit trhlinu ve štítu, proniknout na planetu a zničit teleportační věž. Tak, pánové a dámo, už jdou po nás. Připravte se. Pane, obranný štít je porušen a zbývá energie jen na 23 robostíhaček. Zatracení rebelové. Máme štěstí, že jich je tak málo. Dřív, než se jim podaří trhlinu nalézt, naše stíhačky je zlikvidují. Hureš to schytal. Arpo, kde si lítáš, holka? 1, 3, 4, 6 útok. Zbytek za kapitánem. Počítač našel trhlinu. Připravte se na průlet. Nepřítel, Erdale, sejmi ho. Kolik jich tam sakra ještě je? Jsou to mrštní holky. Zaměřilo mě torpédo, nestačím se vyhnout. Naveď ho mezi trosky. Nedaří se mi to. Nemůžu ho setřát, je pořád za mnou. Vydrž, letím za tebou, sestřelím ho. Už je pozdě. Myslím, že cokoliv bych teď řekla, by znělo jako klišť. To je tak těžký sestřelit pár nepřátel. Našli trhlinu! Jestli zničí teleporter, než dokončí přesun, celá naše flotila je zničena. To už nemáme žádný stroj s vlastním generátorem energie. Pouze Mrulinův pilotovaný, pane, ale říkal jste, že je příliš drahý. Co? Okamžitě ho vyšlete, vy idioté! Trhlina se stále pohybuje, takže musíme letět opatrně. Prostě se držte za Erdalem a bude to v pohodě. Na zničení teleporteru máme ještě necelých 12 dastů. To je dobrý čas.
nepřátelé. Ruline. Ty zrádče, za kolik ses zaprodal nepřátelů? Za málo to nebylo. Kapitáne Deline, vás si nechám nakonec. Dlouho se neschováš, všichni přepnout na infra. Mám tě. Tomáš, nažil se. Tak to by snad stačilo. Seš sám proti sobě, Mruline. Když nás zničíš, tví chlebodárci zvítězí a ty přijdeš o práci. Zajímavá vize a za chvíli se budu moci přesvědčit, jestli máš pravdu. Našel jsem znovu trhlinu. Posílám ti souřadnice, drone. Proč mě, pane? Protože poletíš sám. Musím ještě přezkoušet svého nejstaršího studenta. Nemám totiž rád zrádce. Pane, jedné stíhačce se podařilo proniknout skrz. Teleporter musí vydržet alespoň 5 dustů, jinak jsem bez penze. Počítači, zaměř teleportační věž. Cíl bude zaměřen za 15, 14, Překvapení. 13. Jak to? Jsi větší problém než náš učitel. Hned to napravím. Než bude konec, řekni mi, proč to vlastně děláš? Mě totiž strašně moc baví bejt ten zlej. Skvělá trefa, pane. Noč, poslouchám.